Takže já jsem Ela Já jsem Jonáš. A my jsme byli na vaření u Ivy Jakeš. Máme na fotce číslo 28 kvůli tomu, že jsme vařili a pekli v domě s číslem 28. Tady vidíte višňový sad, kde jsme sbírali všechny bylinky a všechno, co jsme do těch jídel potřebovali. A taky jsme si tam zašli na menší procházku. Taky jsme cestou si řekli, že vyrazíme na zámek nebo na Letohrádek Hvězda. Tady jsme nazbírali už nějaký to bejlí a já jsem tam našla nějaký třešně, které sice byly trošku už zhnilý a prolezlý červíkama, ale to nevadí. Tohle Iva Jakešová, která to s náma všechno dělala, a pracuje v Bistru 8 a dělala s náma až po banánový lívance až po dva dezerty, což jako děkuju, že s náma trávila čas. A tady je naše kuchyň, naše pracovisko, kde jsme zrovna různě pracovali a bylo dobrý, že byla hodně prostorná a velká, že jsme mohli tam více věcí naráz dělat. Tady jsou banánové lívance, které jsme ozdobili 7 kráskami a cukrem a malinami, medem. A tohle jídlo bych dokázal jíst každý den. Bylo to moc dobrý, měli jsme to jako snídaní, měli jsme udělat 6 jídel. Tady jsme všichni společně, já, Jonáš a Iva. A děláme zrovna oběd, letní závitky. Dělali jsme dva druhy, ovocný a zeleninový. Moc nás to bavilo a Iva si myslela, že to budeme dělat dlouhou dobu. Tady Ela balí jarní závitky a my jsme to takhle dali do dvou slajdů za sebou, aby jako to bylo takový aby to spolu navazovalo. A třeba do těch ovocných jsme použili jenom špenát, banány a jahody. Právě na oběd přišla inspekce Jana, Silvina a fotograf Filip a moc si pochutnali. Hodně se tam dlouho zdrželi a chtěli zůstat i na večeři, ale bohužel museli jít dál. Tady je taková pyramida jarních závitků. My jsme to tak konkrétně zeleninových. My jsme to takhle dali nad sebe, že si to potom vyfotíme a že to bude pěkný. Bylo to hodně dobrý a moc jsme si na tom pochutnali. Jo, tady je naše bejlí. Měli jsme tam hluchavku, špenát, třeba i nějaký šťovík a měli jsme tam i nějakou tu, no, to je jedno. Tady je španělská omleta tortilla, které jsme použili cibuli, brambory a řetkvičky. Byl to spíš takový slaný koláč než omeleta, ale byl moc dobrá. Tady to je Ivouš kocour, jmenuje se, teda jmenoval se Pupík, ale mezi tím, co jsme vařili, jsme ho stihli přejmenovat, jelikož Ivě se nelíbil název pro kočku Pupík, tak jsme dávali různá jména. Tohle je crumble. Je to desert z mouky, vloček, jahod a jablek. Byl moc dobrý a všem chutnal. Bylo to hodně takový ovocný a ne tak sladký. A hodně jsme tam dali třeba, tentokrát jsme tam nedali bailey. A tady máme, tam jsme taky nedali bailey. A to je brownies,
na kterým jsme si taky hodně pochutnali a byl to naše poslední jídlo, které jsme za celý den dělali. To je kraden, z kterého jsme brali všechno potřebné až po příbory a nádobí. A mně se líbí, tak jsme ho sem dali. Hodně zajímavý. A tady je podruhé kocour, Evžen. Víte, ona Iva měla je 3 kočky, ale bohužel jsme Máju, jedinou kočku, jako holku, neviděli, protože se někde toulala a pak tam byl ještě Arnošt, nebo tak nějak se jmenoval. Tady je Elina kuchařka se všemi receptemi, které jsme dělali. Až banánové lívance, jarní závitky, tortilla a brownies a crumble. Všechno tady potřebí najdete, jak byste si to tady mohli doma uvařit. Vlastně potom, co jsme skončili, tak nám toho hromady zbylo, tak jsme si řekli, že si to vezmeme domů a máma to pak vyfotila na tátce na suši. A nám se ta fotka líbila, jediný, co nám nezbylo, byly banánové lívance. A tady jsem já, jako malá, před 5 lety v Bystru 8. A připadala nám to taková hezká závěrečná fotka. Vlastně jsem tam pomáhala v kuchyni, protože se s Ivou známe už hodně dlouho. Děkujeme.